Na katedre zoológie Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave vzniklo viacero projektov, ktoré využívajú prostriedky občianskej vedy, teda do riešenia vedeckých otázok, zapájajú v rôznej forme verejnosť. Najznámejším z nich je výskyt úžovky stromovej v Bratislave, ktorý prostredníctvom stránky na sociálnej sieti zapája širšiu verejnosť do herpetologického výskumu. Viac nám o ňom povie magister Peter Papežík z katedry zoológie. Pán magister, mohli by ste nám trochu bližšie charakterizovať svoj výskum? Tak my sme sa snažili v podstate pomocí verejnosti zmapovať výskyt nejohroženejšieho, nejvzácnejšieho, největšieho hada Slovenska, nakolik Bratislava je jedno z center výskytu tady toho druhu. A tušili sme, že když zapojíme širokou veřejnosť, ktorá je hady, ať už v pozitívnym nebo negatívnym smyslu fascinována, tak by sme mohli v krátkej dobe získať pomerne veľké množství dat. Plazy majú určitú skupinu oddaných fanúšikov, ale zároveň môžu u verejnosti vzbudovať strach. Šíria sa o nich rôzne mýty, niektorí ľudia ich môžu bezdôvodne usmrcovať, aj keď z hľadiska človeka sú považované za užitočné. Ako ste propagovali svoj projekt, aby sa ľudia zapojili? Bolo tých, čo sa zapojili viac alebo menej, ako ste očakávali? No, zpočátku to byl hrozně velký boj. My jsme do toho šli velmi naivně. Mysleli jsme si, že nám minimálně město bude nějakým způsobem se snažit víc vstříc. To se úplně nepodařilo, takže ze začátku to bylo velmi skromné. A v podstatě až tu druhou sezónu se začal ten počet těch fanoušků a těch lidí, kteří se zapojili tady do toho nějakým způsobem zvyšovat. Ale to, ten první rok to bylo opravdu v desítkách lidí maximálně. A tí, čo sa zapojili skôr jednorazovo, alebo keď už raz sa do toho dostali, tak dávali opakovanie pozorovania? No převážne to bolo, myslím si, že od každého človeka sme měli jeden záznam. Samozrejme byli výjimky, ktoré nám posielali ty hady pravidelne, ale to byli väčšinou amatérští fanoušci herpetologie, ale od běžných lidí sme dostávali spoustu záznamů právě jenom jednou, případně sme dostávali záznamy, ktoré vůbec nebyly, nebo se netýkali našeho výzkumu, protože na tom byly úplně jiné druhy hadů zachycené. A dostali títo ľudia nejaké informácie, návod, ako spoznať práve úžovku stromovú? Áno, áno, my sme sa snažili práve na té facebookové stránce, hlavne udiali sme tam dokonce i album, kde sme zvýraznili určovací znaky jednotlivých druhů, prípadne sme sa snažili šíriť osvietovou činnosť i přímo pomocí, řekneme, nejakých terénních exkurzí na lokality, kde sa ta úžovka vyskytuje. Snažili sme sa to ukázať přímo na tých živých zvířatech a otázka je samozrejme, kolik sme byli úspešní. Keď ste boli v kontakte s tými ľuďmi, videli ste, že by niektorí, dajme tomu, vďaka zapojeniu do projektu alebo vďaka novým informáciám zmenili svoj názor na hady alebo zbavili sa predsudkov? To sa nám v niekoľka prípadech povedlo, což si myslím, že je to úplne ako nejlepší, co ten projekt prinesol. Vznikla nejaká komunita, či už na sociálnej sieti alebo ľudí, čo sa osobne stretávali na tých exkurziách? No, nám tie exkurze veľmi rýchle zatrhol COVID. Takže těch exkurzí moc neproběhlo. Všeho všude byly tuším 3 nebo 4, ale dá se říct, že v podstatě někteří lidé se zúčastnili všech. A prerastlo to, dajme tomu, do nějakého aktivismu alebo ochranářských aktivit? No, musím říct, že zatím nepřerostlo, protože ten projekt samozřejmě, i když běží nadále, tak není v silách jednoho člověka to všechno obsáhnout a student, který se tomu věnoval v rámci své závěrečné práce, tak práci úspěšně obhájil a momentálně chybí student, který by v tom byl ochotný pokračovat. Takže co se týká výsledků, mali lidé možnost jich vidět, alebo ta komunita, která je na sociální síti, ako se dostala k výsledkům vašeho projektu? No, my jsme se snažili v podstatě jednak každý rok dát nějaký souhrn toho, kolik hadů bylo pozorováno, kde, kdy, v jakou denní dobu. A to, dělali jsme to jednak teda na konci každé sezóny, plus průběžně dáváme v podstatě na tu stránku mapu Bratislavy, kde jsou zaznamenány vlastně všechny pozorování, které jsme získali. Takže ta komunita je o těch postupech nebo o tom progresu, co se týká toho pozorování těch hadů, průběžně informována. Myslíte si, že také to něco se může rozšířit i na jiné místa? Bylo by to super. Dokonce, když jsme to prezentovali na konferenci v Košicích, tak nám bylo vytknuto, že proč to děláme jenom v Bratislavě, proč to neděláme v Košicích. A bylo by to samozřejmě fajn, kdyby se to rozšířilo i dál, protože tady tento sběr dat má velký potenciál a myslím si, že právě pro nějaké masové mapování, které by posloužilo jako základ nějakého atlasu nebo terénního průvodce, by tohle mohl být velmi dobrý zdroj dat.
Myslíte, že herpetologická komunita na Slovensku má takýto potenciál, že by dokázala organizačne utiahnuť takýto projekt? To je samozřejmě druhá otázka, protože kdyby se to rozšířilo i na jiné druhy, tak ten časový, hlavně ten časový rámec toho by se neskutečně zvětšil. Už teďka v podstatě, když byl vrchol té sezóny a my jsme přijímali 12 pozorování denně, tak než jsme od těch lidí získali veškeré informace, tak to opravdu zabralo celý den. Takže když by se to rozšířilo z jednoho druhu na všechny druhy plazu, případně obojživelníků, tak si neumím představit, že by to zvládal jeden člověk, to by musel být opravdu tým, který by byl zaměřený jenom na tohle. A viete si predstaviť spoluprácu s inými platformami ako iNaturalist alebo to určite, takéto ďalšie aplikácie? To určite, áno. My sme využívali i tady tyhle databáze a využívali sme tady i amatérske databáze ako napríklad na Hubi.sk, i tam sa objevovali užovky, takže i to sme využili. A mali ste nejaký mechanizmus na kontrolu chýb alebo overovanie tých pozorovaní? No, my sme mieli jediný jednoduchý mechanizmus, to je fotografie toho jedince. Čiže tam sa dá podľa usporiadania šupín 100% určiť, že je to naozaj tá správna? Ani to nemusí byť šupiny. Ja si trúfam tvrdiť, že človek, ktorý sa tým hadom venuje, tak stačí vidieť zbarvenie toho zvířete a naprosto presne ví, na co sa díva. Tak to je dobré pre váš výskum. A trochu ošemetná otázka, nakoľko bol finančne náročný? Alebo išlo o čisté dobrovoľníctvo? Je to smutné, ale áno, bylo to v podstate čisté dobrovoľníctví. No, na dobrovoľníctve nie je nič smutné. Áno, ja som to myslel spíš vzhľadom k tomu, že som na začiatku naznačil, že město nás úplne nepodpořilo. My sme měli takovou ideu, že třeba ty PR plagáty dostaneme do městské hromadné dopravy a tak, protože ty panely, které jsou v té městské hromadné dopravě, jsou stejně prázdné. No bylo, když nám přišlo odpověď od města, tak jsme zjistili, že to je naprosto nereálné. Takže zatiaľ ste spokojní s výsledkami vášho projektu? Alebo máte nejaké rezervy alebo ďalšie ciele? Rezervy samozrejme sú, to vždycky, ale myslím si, že všechny, kteří v tom byli zapojení, překvapilo to, kolik záznamů se podařilo získat. V dnešní době je to už víc než 500 záznamů, takže minimálně to ukazuje, že ta populace tady je zdravá a že jí asi moc nechybí. Tak to je dobré. Čo považujete pri realizácii výskumu za najväčšie prekážky? Komunikácie s lidmi. Protože, jak som říkal, je to časově náročné a je to časově náročné zejména proto, že my, aby sme měli sjednocenou metodiku, tak potřebujeme z lidí získat vlastně všechny ty data, které sbíráme. A to byl někdy opravdu velký problém. Tak ještě moja záverečná otázka. Čo by ste poradili ľuďom, ktorí by sa do takéhoto niečoho podobného, možno v inom odbore, chceli pustiť? Asi trpělivost. A hlavne z toho, co sme my měli vyskúšené, je to, že pokud chci, aby môj projekt podpořila nejaká stránka, tak tá stránka nesmí spát. Tá stránka musí byť neustále aktivní, neustále sa tam musí nieco objevovať, pretože akmile jednou usne, tak ten zájem veľmi rýchlo opadá. Takže neustále aktivita, komunikácia. Tak, tak. Ďakujem za vaše odpovede. Rozprával sa s nami magister Petr Papežík z Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského. Ešte raz ďakujem. Ja tak díky.